Ahoj fanoušci. Ahoj kapraři. Vítáme vás u dalšího videa ze soukromých revírů. Na začátku nám dovolte jednu malou informaci. Změnili jsme malinko název a bylo to z důvodu špatného vyslovování předchozího názvu. Nový název je tedy Car Magic. Tentokrát jsme se vydali na revír Příseka, který se nachází u Jihlavy. Je to o 20 km od Prahy a revír má 6 hektarů. Cena povolenek zde je 550 Kč na 24 hodin, pokud chcete chytat na 3 pruty, anebo 450 Kč, pokud chcete chytat na 2 pruty. Je zde 6 lomných míst, na každém místě se dva rybáře vejdou. Nám se povedlo za 24 hodin chytit 3 kapry. Prozatím? Prozatím, protože ještě chytáme 12 až 14 kilo. A co musíme říct, že jsou kapři v dobré kondici, nejsou vůbec popíchaní a jsou to skvělí bojovníci, kteří vám nedají rozhodně zadarmo. Co se týče informací o tomto revíru, nemají bohužel své webové stránky, ale mají Facebook, kde najdete všechny informace, kontakt na pán z práce a pana majitele ohledně rezervací a také fotky místních kaprů. Zdejší revír je zasazen do krásného prostředí lesa a jeho součástí jsou i lovná místa, která vás ochrání nejen před sluncem, ale i trošku před deštěm, kdybyste chtěli spát pod čirákem stejně jako my dva. Máme tu jednu zdolávačku v přímém přenosu. Tak máme kapříka. Jo. Já jsem ho neviděl, ale... tam. Dojmy? Spokojenost.